Si t'arrivera, chaise noire. Ženský? Ha! Na rozlučce se svedenou tu byla pánská jízda. Podle tebe jsem šlapka? No, Aniči. Já se žením! Dneska! Za 2 hodiny vedle tamhle v kostele s Rachel! Marry you! Tome, jsme pěkně v hajzlu! Bile? Ty jsi pěkně v hajzlu! Mazatov! Pokojská? My jsme zlet do štětka! Jo, ale jsi vzal na štět! Co jsem vám říkala? Pojď tu svatbu! Pojď tu svatbu! Proč ho mám ty králo? Budruj! Pilače, co jsi jí udělal? Nic, před chvilku byla v pohodě. Ufiknutí za přefiknutí! Tohle bude dokonalá svatba.